Nechte mě hádat. Možná už nějaký ten rok platíte úvěr v bance, rok, 2, 3. Možná ani netušíte přesně, jaké tam máte úrokové sazby. Víte, jakou máte splátku a říkáte si, je to tak nějak v pohodě, doplatím to a hotovo. Ale věděli jste, že existuje možnost zrefinancovat úvěr nebo úvěry a výrazně tím ušetřit na měsíčních splátkách? Můžete místo 12 000 měsíčně platit třeba 9 000 a tím pádem vám zbyde víc peněz, banka vydělá méně peněz, ale to je to, co my děláme. A pokud byste s tím chtěli možná poradit, nebo minimálně ověřit to, jestli můžete taky na vašem úvěru ušetřit a získat nějaké peníze navíc, klikněte na tlačítko pod videem, kde si můžete zdarma ověřit, jestli dokážete ušetřit, a to aniž byste na sebe vyplňovali jméno, e-mail nebo telefon. Pokud myslíte aspoň trošku vážně, klikněte na tlačítko rovnou teď.